tak všichni jsme se na to těšili a ten trénink proběhl tak, jak jsme ho naplánovali a hráči měli chuť, to bylo vidět. Dneska jste se podívali na led i tady doma v Liberci poprvé, tak těšil ses osobně hodně? Těšil jsem se hodně, tak ta pauza byla pro všechny dlouhá, takže myslím si, že všichni kluci se těšili, jako byli jsme se na ledě v Říčanech, pak jsem ještě jezdil do Náchoda, ale těšil jsem se tady na ten led a trénink byl super, svižný. Myslím si, že s Kvakem jsme si zachytali, byli jsme ve dvou, takže to bylo náročné. Trénink měl velmi dobré tempo, tak je to známka toho, že ta suchá příprava byla dobře odvedená, poctivě odpracovaná. Tak, tempo bylo asi dobrý, ale s tím pukem jsme si ještě moc nerozuměli, tak aspoň jsme dobře vypadali teda, i když já jsem se moc dobře necítil, ale jako samozřejmě, tak připravujeme se na to, aby se pak dobře cítili na tom ledě. Ta sezóna byla ukončena předčasně a bylo to celkom dlouhé období a už se určitě všetci těšíme, kdy se to rozbehne a jsme velmi rádi, že tu můžeme být a že je to tak, jak to je a už určitě se velmi těšíme všetci na ten první zápas.